Michaela Hrubá ovládla teďka o víkendu v Třinci Beskydskou laťku, výkon 194 cm a zároveň překonání svého vlastního rekordu. Míšo, jak se vám tohle poslouchá? Jaké jsou pocity z toho víkendu? Tak poslouchá se to určitě velmi dobře a já jsem velice spokojená, protože jsem to nečekala, že by to mohlo vyletět až tak vysoko. A těch 194 je skoro těch 196, kterých spadlo jenom tak to je skvělý výsledek. Mohla byste říct, kde jsou vaše limity, protože ty další pokusy, které jste skákala, byly hodně nadějné? Jak jsem říkala, těch 96 to spadlo jenom tak, takže já doufám, že to někdy překonám a limity to nevím zatím, protože, jak jsem říkala, vůbec jsem to neočekávala tohle, tak uvidíme, jak to bude dál pokračovat. Skáče se vám osobně lépe na klasických závodech nebo právě na takovýchhle mítincích, jakým Beskydská laťka byla? Možná i na těch mítincích, protože já mám radši halu, kde ta atmosféra je přece jenom jakoby větší než, nebo lepší než na těch venkovních stadionech. A tak asi na těch mítincích, kde podporují víc ti lidi a právě to je zaměřené jenom na tu výšku, ne na všechny ty disciplíny. Jak se vám právě teďka líbila atmosféra v Třinci, v nové Verk Aréně? Tak atmosféra byla skvělá a všichni tam vlastně podporovali všechny, takže to bylo super. Jak vidíte své šance ohledně kvalifikační výšky na olympijské hry v Riu? Protože ty můžete skákat teďka od konce února už. Tak ten limit už jsem párkrát skočila, takže já doufám, že to znova překonám a budu se moc v klidu připravovat právě na olympiádu. Nesvazuje vás to právě ten pocit, že už jste těch 193 skočila? Ne, vůbec mi to nesvazuje, je to spíš takové plus, že vím, že to mám skočeno a že to můžu zopakovat. Teďka koncem února vás čeká mistrovství České republiky v Ostravě, v nové atletické hale. Jak se do ní těšíte? Tak už jsem z ní jednou skákala, skočila jsem tam 188 a cítila jsem se tam velmi dobře, ten povrch mi tam sedí, takže těším se tam a doufám, že to bude super. Poslední otázka, jaké jsou vaše plány těch do zbytku sezóny, jestli byste mohla nějak nastínit v krátkosti? Tak teďka vlastně, jak jsme říkali, to mistrovství republiky juniorů a pak mužů a žen a ještě hustopeče půjdu a pak bude příprava, to jedeme do Tater a do Španělska a pak vlastně venkovní sezóna bude mistrovství Evropy v Amsterdamu, mistrovství světa juniorů v Bydhošti a olympiáda.